Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě, se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe, a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle z tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. A bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že jo, to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... No, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces nebo roční školu nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady domíchám karty, které si tady už nějakou dobu předmíchávám. A podíváme se na to. Když se dívám, s čím vykračujete do nového roku a co je tak jako pravdivé. No. Řekl bych, že koncem roku jste hodili tu kouli po té dráze a čekali jste, že srazí nějakou kuželku a úplně to minulo, jako ten svůj cíl, jo. Že jste vzali finance, hodili jako tu kouli a minuli jste všechny v kuželky třeba, že nějaká investice nevyplatila se. A takže vy vkročujete do toho roku a jakoby s tím, že ne všechno se vám podařilo zrealizovat, nebo ne všechno se vydařilo tak, jak jste chtěli. A teď si říkáte, jako co dál. Jo? A teď to, co proklamujete, je, že a vám přichází zisky. A... Ještě mi chodí říct vy... Ne, že zveličujete, vy poukazujete na to, co je skutečné, to ano, ale nemá jako relevantní vztah k tomu, co se nevyvedlo.
Ještě se dívám, co realizujete. Já se trošičku víc ladím než u jiných znamení, to proto, abych se tady něco neprojektoval, že jsem sám bík. To je jediný důvod toho mýho mlčení, že se tady čistím trošičku jakoby svoje vklady. A je tam... že realizujete tímhle, že jste minuli, tak vy realizujete to, že, už tomu začínám rozumět, že vaše cesta za vaším cílem je plná utrpení, plná překážek vnějších, ani ne tak vnitřních, jako vnějších. Podmínky nejsou vhodný, čas není vhodný a všechno to trvá tak nějak jako deal, takže vy vlastně realizujete to, že všechno bude až za strašně dlouho. Takže proklamujete čekání na něco, co bude za strašně dlouho. Já si říkám, koho to zajímá. To je jako asi normální, že když se něco nevyvede, že hold prostě budu muset začít znovu, nebo jo, že to není potřeba vůbec zmiňovat. Když se dívám, co kopírujete, tak... Jako saháte do pole zkušeností jiných lidí. Jo, vy si představíte, co by dělali oni. A chcete se tím vyhnout nějakému možnému nebezpečí. Takže jestli něco kopírujete, tak jako katastrofické scénáře, jo, že si představujete, co nejhoršího se může stát a snažíte se vymyslet i řešení na ty možnosti. Takže když se to pak děje, že nemáte jako strach, jo, už prostě jenom účelově jednáte. Ještě mi chodí, že kopírujete nějaké duchovní zákony a aplikujete je do financí, do toku financí. Je tam prolínání. Aha, je tam prolínání. To mi trošku jako je i vlastní, když to teď říkám, prolínání duchovních jako světů za účelem obohacení jako svých jako vnitřních procesů. Jo? Tady z toho náboženství se mi líbí tohle, tady z toho směru se mi líbí tohle a já to použiju k tomu, abych, jo, že vlastně jako si kopíruju to, co mě jako inspiruje, ale jde to z duchovních proudů. Když se dívám, o co přicházíte, tak je to část nějaké nevinnosti. Přicházíte o část nějaké nevinnosti. A když se dívám, co se zakončuje, tak nějaké velké hledání mi chodí. Zakončuje se velké hledání. Hledání spřízněné duše například, nebo jo, vypadá, že se tady zakončuje něco ve smyslu, že někoho potkáváte. Někdo se našel. A to, komu předáváte odpovědnost za svůj jako vztah, mi tady chodí říct se tomu druhému. Že ten druhý by to měl nějak jako rozhodnout. Je tu malá odvaha být iniciativní jako v té věci. Jo, že tak už vidím, že tady někdo je, nějaká cesta hledání se zakončuje a já prostě ty poslední kroky budu akční. Já prostě půjdu naproti a budu to podporovat. Nebudu z toho vycouvávat. Nenechám to jenom na tom druhém. To by bylo alibismus. Druzí o vás zjistí, že jste jako velmi, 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 velmi příjemní nebo pohostinní, nebo druzí o vás zjistí, že se vás nemusí vůbec bát
A což je zajímavý, proč by se vás měli jako bát? A když se ptám, co teď jako máte teda dělat, tak je to o tom vyhledávat jako zdroje radosti, jako radovat se. Máte tady trojku holí, trojku mečů, trojku kalichů. To jsou trojky, což mě jako navádí jako i k milostnému životu, zároveň jako k hromadným zábavám, slavnostem, oslavám. Měli byste určitě něco oslavit, co byste za normálních okolností neoslavili. Jo, jako všechno si oslavujte, dělejte si malé oslavy. Tak. Ale tady opravdu cítím víc, že oproti jiným znamením vám nadržu a musím se omluvit ostatním znamením. Jo. Ale fakt cítím, že vám nadržu. Tak, když se podíváme na vaši duchovní zbraň, to je zajímavé, ona vypadala ta karta takhle a mě to úplně asociovalo tuhle obrácenou kartu, že to je vlastně to samé, když se podíváte. Ta ručička, jako ta mince. No, tady jako... Já znovu dostávám potvrzení, že mám natočit takový jedno video o manifestaci hojnosti, takže možná, že... I toto je pro mě potvrzení to vyrobit, no, tak jo, no. A pak tam v tom videu dostanete návod, takže sledujte můj YouTube kanál a pokud uvidíte netradiční video, nějak bych ho oznámil zajímavě, abyste to z toho všimli, tak pak na něj klikněte, budete tam mít informaci. To jsem si zase přidělal práci nějakou teď. Tak, zlatý kartopád. No, protože ano, protože... A já pod tímhle s tím prostě teď vidím téma jako manifestace, jo, modlitby. A přesně ta mince, o té já mluvím, jo, během té manifestace, tak proto. Možná, že kdo četl můj čtvrteční dopis, poslední čtvrteční dopis roku 2019, tak už ví, jo. A kdo nečetl, no tak si počká na video. Tady se ukazuje, že doodebíráš čtvrteční dopisy o krok napřed. Minulost je třeba přijmout, ne s ní bojovat. Pozor, s tím tě může přerůst. Podívej se více do sebe. Máš na výběr dvě cesty, která je ta správná, ti napoví srdce. S nádechem jdi tam, kde jsi doma. A první, co tě napadne, je to pravé. Tak tady nad tím přemýšlím, co ta karta chce jako říct, jo. Minulost je třeba přijmout, ne s ní bojovat. Dobře. Prostě třeba zažíval jsem neúspěch. Tečka. Přijímám to. Nebo zažíval jsem nemoc. Tečka. Přijímám to. Pozor, stín tě může přerůst. Takže by to chtělo. Zaobírat se svým stínem. Zaobírat se sám sebou. Podívat se víc do sebe. Máš na výběr dvě cesty. Která je ta správná, ti napoví srdce. A jo, to nemusí mít souvislost s tím stínem. To už je něco jiného. Já se potřebuji rozhodovat na základě svého srdce, svého cítění. A takže s nádechem jdu nejdřív, kde jsem doma, co znamená na srdce. A první, co mě napadne, aha, tak touhle cestou se mám vydat. Tak jdu. Ouky, douky. Tak jo, bíci. A tím jsem si u vás smazal dluh. Jo? Mějte se pěkně. Pa, pa, pa. Para sangate.